Zvláště bych rád přivítal významné hosty dnešního otvírání, pana starostu jako místního, který se zasloužil o výstavbu, pana poslance Kořenka, za náš region pana senátora Čínka, pana radního Kučeru za krajský úřad, radního pro dopravu, naše spolupracovníky z DOSODO, z úřadu, vedlejší starosty pana ředitele Malého a dál už nebudu jmenovat, protože všechny vás neznám. Takže vás tady vítám a řeknu pár technických zajímavostí kolem této stavby. My jsme ji připravovali asi 3 roky, kdy jsme pořád zvažovali, jakou použijeme technologii na tu pružní křižovatku, jestli půjdeme klasicky v živičném povrchu nebo v tom betonovém. Nakonec jsme se zhodli, že zkusíme betonový povrch, i když je další na dobu realizace, nicméně my jsme měli mít teďka na dlouhá desetiletí, minimálně na 3, pokoj od oprav, protože tady ta křižovatka je nejvíce zatěžovaná odbočováním ze 57 na silnici 49, což je směr vlastně ze Vsetína na Střelnou a na Slovensko. Tady jezdí především kamionová doprava z překladiště v Lípě. Takže to jsme zvolili po mnoha úvahách a razení se jak s kolegy v Brně, tak v Praze, jakou zvolili technologii, jsme zvolili beton. Tady ta okružní křižovatka má v průměru 40 metrů a zhotovovali jsme ji společně se zhotovitelem firmou Alpine 5 měsíců v letošním roce a náklady tady na tu stavbu byly necelých 17 milionů korun, včetně daně. Už stříhám ruka a včerečky tady. Dobře, tak jak jde? Tak raz, dva, tři, teď. 3, 2, 1, teď. Výborně. Díky za ruku. Tady jenom velice krátce poděkovat všem, kteří jsme dneska přišli. Přivítat vás. Takže srdečně vás všechny zvu tady do našeho betlému. Děkuji. Děkujem.